Bleib mal einen Moment da sitzen. Jetzt zieht er sich auf. Du blieb da hin. Busch! Du bist da. Ja, ich sehe noch. Aber du bist da gehen? Da ist der. Tak jsme tady oba. Rohlík. Ne, Petr Houska. Já jdu za panem doktorem, kvůli té psychoterapii. Kde je pan doktor? Vedle. Dovnitř? Vedle. Kam dovnitř? Tam vedle. Já jsem uvnitř. Vedle pan doktor je. Vedle pan doktor je? Mm-hmm. On není tady s váma? A co je vám? Chci se vám plakat? Jo. Mě taky rozumí. Jo. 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 Já to chci všechno panu doktorovi říct. Jo. To v pohodě? Ano. Tak já to zapadám. Mm-hmm. Já už raději klepu. Pan doktor, já jdu na tu psycho... No jistě. Psychoterapie. Ty jste tady správně, pojďte dál, nebojte se, pojďte chlapče, no. Jste si jistý? Jsem si naprosto jistý, pojď. Nebouchej mi s tím odvezma, opatrně. Posaď se, pojď. Jo, ťup. Krásně. Já... A už jsme venku, tak pojďte. Jméno? Já? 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 Vy. Já. No pojďte. Petr Houska, já si myslím, že jste pan ten Dalamánek. Ne. Že? Pan Dalamánek. Ne. Ten tady byl loni. Co? Buchta? Kde? Ne. No do toho sedněte si, jo, mladý. Co je? Problem. No tak se pojďte se sednout. Já jsem tu. Dolů. Tak mi dolů. Počkejte, já jsem tu psychologickou pomoc už potřeboval, protože... Co se děje? Co je? Máme takový krásný účes na pidelku. Co se děje? No, to je nádherné, co to tady máte, no. To mi právě manželka česala. To cítit, no. Vidíte to, máte trošku napětí, takový napneurismus, jakoby tady v téhle části. Tak vám to trošičku povolil. Výborně, soustředíte se, to je dobře, zvedněte se teď tu hlavu, tu hovado, tak. Co to bylo? Nic, co? Co? To jsou ventilátory, nám to tam máme tam teď, no to nevadí, máme tam. Mně se zdalo, že jsem tam chvilku usnul. Ale to byl jenom pocit, tak co, tak se posadíme a zkusíme si začáteční terapii, ano? Takže prosím vás, tak. No, takže vidím, reflexy jsou trošku v pědeli. To si hned napíšu samozřejmě. No, výborně, to nevadí. Takže toto bolí. Co? Bolelo to? Ale vy jste mi tupl na palce. Takže to bolelo, to si taky napíšu. A teď zkusíme reflexy, ano? Vidíte tu chipsu? Chipsu. Vidíte ji, jo? Pořád mám v ruce, jo? A teď? Vy jste to nechytil? Co jsem nechytil? No tu chipsinku. Jako rukou? Ježišmarja, člověče, soustřeďte se. Dobře. Znova, jo? Zkusíme to znova. No, nechytám. Co je? Kde jsou ty reflexy, kurva? No, a teď dívejte se. A teď? Nic. Takže to máme výborné, nebrečte, nevěřte mi tady. Zkusíme si jinak, toto je vidlička, ano? To je vidlička. Vidíte, to je taková gumy, jo? A teď to sledujte, já tuto vidličku uchopím a taky vám ji vší silou ujebu do ramen. Bolí? Dobře, nevadí. A teď? Vás bolí? Bolí vás to rameno? Ano, bolí? Toto vás bolí? To druhé. Toto, to je zajímavé, že? A teď? Hlava? A dejte mi tady ručičku, jo? A teď si zahrnete? Ne, dobře. Tak výborně to si hned ukydni se! Nebrečte mi tady! Šš, zpíváme si. A Zuchda zůstává špoutu krajinou. Výborně, to si hned napíšu z kraje práce. Tak, napíšeme si to. To máme, Bůh zůstává. Tak, a co vás vlastně trápí? Jo, aha, tak že už bych to mohl říct teď. Pojďte, měl diagnozku. Co nám dělá ta biodička? Já prostě, žena moje mě bije. Co je? Ona mě tluče. Co je? Co? Naše žena mě tluče. Je taky trošku. Moje? Moje žena, ona mě takhle přes ucho. Jo, ale neslyší. Ale to tady začalo pípat. Nebo ona mi tak vezme hlavu, takhle by to... Jo, přesně to dělá. Jste v pohodě. A takhle vždycky omlím. No taky, vždycky takhle spadnu. Omlím i několikrát takhle. A já to takhle se šápu. Hojuju takhle do nahoru. Jo, ano. A ona... A někdy mě chytne. Co dělá? Takhle mě...
Jo, takhle, takhle se ti vyjadavky, jo, a víte, co mě dělá, mě takhle zvedne vajíčka a ze spod do hráze mě takhle ťunka. Jak mám hráz tady, tak tady jde takhle. A ty jde a řekne, a budeme si hrát na pleskání šulinama o stůl. Jo, tak. A nebo když máme na stole čipsy, tak ona mi takhle vezme hlavu a třeba mi tohle zapojí do těch čipsů. Dobře, takže to je samozřejmě krásné. Já vám děkuju, pane doktore, že jste mě trošičku vylečil. Vy musíte najít sílu, vy musíte najít sílu. Prostě říct si, že tu sílu máte. Vy se musíte postavit, poslouchejte mě. Vy se musíte postavit před zrcadlo úplně a říct si sám sobě do očí, že jsem silný. A pak jít za svou ženou a normálně říct, hej, já už s tebou nebudu. A normálně to takhle říct, zbalit si kufr. Ne, to musíte. Vy jste silný člověk, vy jste silný člověk. A když to zvládnete a to, že mě to takhle prostě to řeknete, tak odejdete z vašeho domu, si nikdy nevrátíte a všechno bude dobré. Já vám moc děkuji, já už jsem se zkoušel stylizovat do různých pohádkových postav. Možná jste si všiml mého obočí, je to na způsob jumbojaka. Jo. Ale to nevadí, já vám moc děkuji, pane doktore, že jste mě vylečil. Jo, nemáte záč. Děkuji. Tak to bude za 6 000, jo, už nám končíte, já pěšu. Jo. Dejte mi 6, abyste už dopěděli. Jo. Já vám taky chci moc poděkovat. Jo, já vám děkuji moc, no. Jo. Ukažte, kolik tam je? No, dejte mi to a táhněte do hejzlu, jo? Tak děkuji. Tak zase za týden, pane doktore. Jo, přijďte si zase, kdybyste měl nějaké problémy. Jo, no, nečukujte nám bledičkou. No, načkejte nám s Bohem. Čipsu na cestu? Ne, děkuji. Dobře. Tak. Já jsem v pohodě, pane doktore, prima. Tak pojďte, Mirečku, máte terapii. Já už běžím, jo? Můžu si dát čipsu ještě? Ne. Já mám peníze i. Aha, super. Ty jsem viděl, yes. Hej. Nekonfliktní, ano, dobrý. Mm-hmm.